Čau lidi, já jsem Honza Liška a vítám vás tady při dalším One Day With. Dneska jsme tady na fotbalovém stadioně a je to, protože natáčíme s fotbalistkou a youtuberkou Bárou Botíkovou. Nazdar. Já tě tady vítám. Takže co budeme dneska dělat? Takže máme 9 ráno, teď si zatrénujeme, pak pojedeme na autoškolu, okay. Mám poslední lekce před zkouškama. Pak si dáme asi nějaký oběd, trošku pokecáme, no a na závěr půjdeme ještě na jeden trénink, aby toho nebylo málo. To zní dobře, takže tohle je asi všechno k úvodu a uvidíme se po tréninku. Jemu tam jede rohlík. Čekej. A vůbec nevnímej ty měkký míče, co ti padají na hlavu. Okay. To je jeden na zkoušku. To je jeden na umazání mikinky. Nachytal. Je to nepříjemný, no. Počkej. Výborně. Do hlavy. Výborně. Děkuju. Ještě jeden. Hezký, dobře, výborně. Super. Kdo jsem? Jako jsou to docela petelice, ty vole, se mi zdá. A je to docela blízko, no. To jsou takový vyndavačky jater, my tomu říkáme. Jsou nejlepší. Na lajnu, jo? No, Adel, rukama. Ty 16 nohama to nejde. Zakončuješ. Jeden centro, Kalera, gol! Sundej ho! Ale já se pak bojím, on má holý kotníky. Ne, v pohodě. Kokos. Dobrý. Co je? Pojď, ještě mám. Jedem, počkej, hraju. Lejtko. Dobrý. Takže Bára má po tréninku. Jak probíhají vlastně takovýhle fotbalový tréninky gólmanek? Gólmanek? No, podobně jako dneska, tak s trenérem jsme třeba půl hoďku, tři čtvrtě hoďku, když hlavní trenér dá. Máme rozcvičku, nějaké rozchytání a pak máme tyhle ty cvičení podobné, co jsme tady dělali. Jasně. Hele, a jsou nějaký rozdíly mezi chlapským, nebo víceméně fotbalem chlapů a ženských, co se týče tréninku? Já už jsem tuhle otázku. Ne, já nevím, je to stejný. OK. Co se týče, tohle je taková možná citlivá otázka, jo, ale myslím si, že spousta lidí by zajímalo, jestli fotbalem se tady ženy uživí v Čechách. No, většina holek ve Spartě a Slávy už se fotbalem asi uživí, ale jinak po Česku ne. Takže prostě je to, musí to být láska k tomu sportu víceméně. Je přesně tak, jak říkáš, tak. Ještě mě napadá, ty jsi vlastně, kromě toho, že hraješ za Slávy, tak chytáš i za reprezentaci. Mm-hmm. A vy teďka budete mít nějakou kvalifikaci? Jo, ještě se bude dohrávat kvalifikace na mistrovství Evropy. Posouvalo se nám vlastně zápasy s Polskem, takže teď v září budeme mít rovnou dvojzápas. Doufám, že do toho neskočí covid krize a nezruší se to úplně, ale na podzim nás ještě čekají další asi 2 nebo 3 zápasy. A jeden z toho bude se Španělskem, tak nevíme, jestli se to vůbec odehraje tohle.
A kdo je takovej top tým v Evropě momentálně? Jo, já si myslím, že je to Španělsko a Německo. Jo. Mm-hmm. Kromě teda těchto tréninků, vlastně já jsem se bavil s tím trenérem, on říká, jo, že v úterý, což je dneska, máte dvou fázi, mm-hmm, to znamená, nás čeká ještě jeden trénink. Jasně, potom. Jo. A máte i nějaký jako nějaký fyzický přípravy, co se týče třeba v posilovně nebo... My tady ten úterní druhý trénink máme založený spíš na kondici, jasně, takže budeme dělat nějaký přeskoky v písku a tak, sílu. Ale jinak chodíme sem tam individuálně, jasně, máme normálně kondiční trenérku, tak s tou se někdy domlouváme a chodíme s ní v partičkách třeba po třech lidech. Já si myslím, že to je všechno asi k fotbalu. Teďka vlastně nás čeká autoškola, jedna z posledních jíst, takže se uvidíme tam. Co ty pořídíš, no, budeš? Mustang je moje první auto, ale ještě jsem ho nikdy neřídila. Počkej, asi... jako ty ho fakt budeš mít? No já ho fakt mám doma. Jo počkej, ty ho máš? Já mám doma. Já jsem myslel, že jako táta má Mustanga, ne, nebo ne, něco. Ne, ty jsi skoupila Mustanga a nemáš papíry. A ty ses mě ptala na pojištění, jo, jestli mám. Když jsem tam šel chytat do brány a ty si koupíš předtím, než uděláš papíry, jo, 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 420 koňový auto. Jsem si myslela, že do toho prásknu a budu to mít dřív. Takže Bára právě přijela z autoškoly. Kolik ti zbývá jíst? Ale než jsem nastoupila do auta, tak mi blikla SMS-ka, že 25. jdu na zkoušky. Hele, a my jsme se bavili, řekni lidem, co jsi vybrala, nebo co máš doma za auto. Jako to druhý nebo to první? No to je jedno z nich, jako by to první mi přijde šílený, já nevím, co jsi ještě první, takže řekni jedno z nich. Takže prosím vás pěkně, já ještě nemám ani řidičák a už mám druhý auto. První byl Mustang. Víď, jsme se shodli tady, máme stejný vkus na auta s Honzou. Akorát já řídím mám... už 7 let a teď, když jsem to auto si pořídil, tak první týden jsem z toho stejně vylejzal úplně posraný. Takže... No, mě už jako bála bych se asi do toho sednout ze začátku, protože jak máš vysokou tu kapotu a to čumíš takhle... Máš to v automatu? Jasně. No a pak druhý auto, máme Wranglera Jeep. Zašli jsme se tady na oběd. Jak ty to máš za stravováním? Jíš, máš nějaký přesně daný jídla, hodiny, anebo prostě jedeš úplně intuitivně, na co máš chuť? Jím prostě tak, jak to cítím a většinou to, na co mám chuť, no ale tak samozřejmě se snažím to dodržovat a jíst prostě dobrý a kvalitní jídlo. Co ty a suplementace? Vitamíny, minerály, steroidy? Ty mám nejradši. Že? No. Od Jim Beamu mám toho spoustu doma, mám lékárničku a tam mám asi 30 pixel. No a každý ráno si sypu, k obědu si sypu a večer si sypu. No a co se, ono když se řekne, když tady na Jim Beam kanále řekne, že si sypeš, tak lidi si to můžou špatně přebrat. Jo, to je blbý tady, aha. A já pak budeš za Věru Mikulcovou. Já to znám tenhle výraz sypat, jo. Takže od co? Céčka, Vitality Komplexu, Coenzymu, žraločí, chlupavka na to, na klouby. Beta-karotén, železo, green teačko, abych byla našláplá, já nevím co, omega, no všechno. To fakt to dáváš každý den, protože já mám třeba strašný problém s tím, že na to zapomínám. No já taky, ale snažím se, teď mám jako systém, že mám prostě krabičku, kde nejlepší, mám přesně takhle jako nadaný. Teda musím říct, že za poslední rok jsem schodila asi 9 kilo. Tak jo. Jo, a že, asi tím, že jsem začala jíst hodně pravidelně. Což jsem předtím moc nedodržovala a přestala jsem pít sladký limonády. To bude hlavní. To bude hlavní. Tohle je zero. Ne, ale fakt. Jo, ale to dělá strašně moc. Hrozně moc. Tak ty kalorie jsou nejhorší. Začala jsem pít vodu a šlo to dolů. OK, takže my se vlastně tady najíme. Potom dáme takový lehký oddych. Dáme refresh na chvíli. A pak tě čeká ještě jeden trénink, což bude... Půjdeme do písku. Do písku, ale ne do písku jako do písku, ale do Prahy do písku. Půjdeme na beach kurty. Půjdeme si zaskákat. Takže my se teďka najíme a asi se uvidíme tam. Takže my jsme se tady pro tebe připravili takovou výzvu. Tady máte nějaký hry, jo? Mě by zajímalo, kdo z nás dá víc nožiček. OK, tak jo. Kolik dáš? Ale viděla jsem tě s míčem ráno. Myslím si, že to nebude problém. Já si myslím, že když budu mít dobrý den, tak dám tak třeba 5. Začneš?
Nebo si střihnem? Jak si střihnem? Kámen, nůžky, papír, žádný teď. Dobře. Kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír. OK. Takže, tak začni. Takže, tak já začnu, dobře. Kolik si myslíš, že dáš reálně? Nevím. Já si to nepočítám. Na, hele, no na takhle, to, ona už se to nepočítá. Na to nehrajem. Tři. Double baby. Čtyřicet. 50. Už mě bolí noha. 60. Super, to bychom měli. Ne, a teď ty, teď ještě on musí. Hej, fakt, jakoby já si myslím, že dám skvěl. Reálně třeba 5. A to bude dobrý den. Jenom tak... tak počkej, tak my to natrénujeme a pak začne natáčet. Ne, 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 rovnou z fleku. Jdeme? Jseš jak za kysákem. Vole, ty kokos. To je strašně těžký. To není snad, že tohle jsem prohrál. Čekaj, můžu si tady zamachrovat. Čekuj. To jsem nečekal ani já. Hele, a co děláš ve volném čase, když netrénuješ nebo nenatáčíš na YouTube? Teď přes léto třeba chodím na vejky, jsem se naučila, ale to jsem na tom stála poprvé v Chorvatsku a dost mě to chytlo. A dala jsem si do konce léta cíl, že musím přejet tu bednu, ne? A nebo kikr. No jasně. A zvládla jsem to. Jo, už jo. Mám splněno, jo. OK, a co se třeba týče YouTube, tak ty jsi říkala, že chtěla by se vydávat nějak víc pravidelně, ale že na to nemáš tak jako úplně čas. No, tak jo. Kdy třeba, kolik vydáváš teďka videí? Do měsíce třeba. Ježišmarja, třeba když vydám 2 videa do měsíce, tak jsem úplně happy. No, flákám to, on není čas, já jsem i docela náročná, takže to všechno prostě skloubit, ono to, moc to nejde. No hlavně ty se to všechno sama připravuješ, že jo, stíháš si to, takže to zabere hrozně moc času. Zabere, no, je to náročný. Jasně. Česko je braný za docela xerofobní zemi. A když tady někdo vyjde, já nevím, já a když tady někdo vyjde jakoby na povrch s tím, je to, jaká byla odezva vlastně té tvý komunity, protože ta komunita tě má ráda, že? Takže no právě, to... hele já trošku jsem se bála, ale věřila jsem, že to tak nebude no, a nesetkala jsem se s žádným úplným hejtem, jako naopak mě ty moji lidi podporovali. Takže to je super, no. A to, že mi jako někdo napíše úplně random Sile zbafuj, tak to prostě jako ani nebereš vážně, že jo? To je jasný, vážně, no, to je jasný. Ale jakoby, když si to vezmeš z nějakého většího měřítka, tak víceméně to lidi vzali úplně v klidu. Úplně v klidu a jsou rádi, jako píšou mi, že jsou rádi, že jsem je tím vlastně podpořila a že spoustu dalších lidí jsem podpořila v tomhle, jako jasný, když si procházeli tím samým. Ono prostě chce to odvahu, že jo? Protože více, jako třeba v Americe už je to mnohem víc, no, čím víc jdeš na západ, tím lepší přístup k tomu je. Takže myslím si, že furt ještě tady, jelikož jsme braní lehce třeba za východní Evropu ještě pořád, tak je tam, chce to tu odvahu vlastně, aby s tím člověk chce vešel to odvahu, na veřejnost. Musí se o tom mluvit, ale zase se to nesmí přehánět a nesmí se z toho dělat zase no, až tak velký jasně, téma. Jasně, rozumím. OK? To je asi všechno k pokecu, si myslím, před tréninkem. Teďka nás čeká, nebo tady Barču čeká ještě druhá fáze. Jdeme do písečku. A podíváme se, jaký to jde v písku. Jdeme na to? Jdeme na to. Let's go. Tady od vyjedu, zapíchnu, souvám. A jdu sem. No. Hop, rychlá, tému, pojď. Skvěle. Tému, pojď, křičí, hop. Výborně. Pojď. Výborně. Cílím do druhé poloviny, jo? To mi tam nesedlo. Pojď. Pojď.
Pojď, ta guma může prasknout, jo? Počkej, dáme jich na půl. Ať je to fér. Je to fér? Kámo, to strašně praskne. Dej mu trochu. Dej mu. Pojď, Maru! Pojď ještě. Smělý, dobrý. Ale, je to hrozně nepříjemný, strašně jsem se bál, že by to nakouří. Já takhle furt. Já taky. Hlavou pryč, no. Takže ty máš po druhém tréninku, tenhle trénink, jestli jsem pochopil, tak je zaměřený víc na fyzičku. Jo, je to náročný se v tom odrážet, padat, zvedat, běhat. Jasně, takže víceméně první trénink, klasický fotbalový trénink a druhý herní. Zaměřený na fyzičku. Jo. A to máte dvoufázově každý den, nebo? Každý úterý jenom. Každý úterý, takže jo. Jedno do týdne. Jedno do týdne, no. Okay. Je něco, co bys chtěla lidem na kanále Gym Beam vzkázat? Musím si to rozmyslet. Okay. Jo, děkuju, že jste se koukali, doufám, že vás video bavilo a sledujte mě na Instagramu a YouTube Baravot. Čau! Nezapomeňte, jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a dolů napište komentář, jak se vám tohle je všechno k dnešnímu videu a vidíme se u příštího One Day With zase s někým jiným. Ahoj.